Vítejte. Dnes se podíváme na příběh jedné firmy, která se rozhodla jít tak trochu proti proudu a od samých základů změnit jedno hodně tradiční odvětví. Tak schválně. Znáte to? Je to takový ten klasický scénář, který zažívá spousta šikovných techniků. Šéf si koupí nové Porsche, protože se firmě daří, zatímco lidi, kteří ten úspěch reálně odpracovali, dostanou, v lepším případě firemní tričko. Jenže jeden autoservis v Česku, CC Cars, se rozhodl tenhle scénář úplně přepsat a přišel s modelem, kterému říkají CC Cars Crew. A jak to celé funguje? Srdcem všeho je takzvaný spolek. Co to přesně znamená? Je to vlastně právní forma, díky které celou firmu 100% vlastní lidé, kteří v ní pracují. Vzniká tak něco, čemu oni sami říkají rodinný podnik verze 2.0. Celé to stojí na jedné, vlastně docela jednoduché, ale ve výsledku úplně revoluční myšlence. Ti, co se starají o kvalitu a tvrdě pracují, se prostě musí podílet na výsledku. A jakéže jsou ty výsledky a odměny? No a tady to začíná být opravdu, ale opravdu zajímavé. Teď se podržte, tady totiž nejde jen o plat, vůbec ne. Členové týmu mají přímý podíl na zisku firmy, mají k dispozici firmní vilu u moře, kam můžou jet na dovolenou, přístup do takzvané klenotnice, což je garáž plná prémiových sportáků, služební auto i pro osobní účely a dokonce i možnost firmního bydlení. Teď si asi někdo říká, jak se tohle všechno pro boha řídí. Není to totální anarchie. Ale kde pak? Je to naopak velmi dobře promyšlený systém s jasně danými pravidly. Není to tak, že by všichni byli na stejné úrovni. Naopak, existuje tu naprosto jasná cesta růstu. Člověk začíná jako zaměstnanec posádky a má potenciál se vypracovat až do nejužšího vedení nebo se dokonce může stát investorem do dalších firemních projektů. A tohle je na tomto geniální. Všechno je založené na zásluhách a to měřitelně. Bonusy a všechny ty benefity jsou navázané na měsíční bodový systém, který sleduje výkon, kvalitu, disciplínu a týmovost. Díky tomu je celý systém naprosto férový a transparentní. Každý prostě ví, na čem je. Ale pojďme dál. CC Cars totiž nepřemýšlí jenom o tom, jak se chovat k lidem. Oni přemýšlí úplně jinak o tom, co to vlastně autoservis v 21. století je. Tady se totiž ukazuje, že jejich cílem je vybudovat spíš technologickou firmu, než jenom obyčejný servis. Zkoušejí a zavádějí inovace, jako třeba videozáznamy každé opravy z kamery, kterou má technik na sobě, to je pro absolutní transparentnost. Vyvíjejí taky vzdálenou diagnostiku aut, chtějí prostě změnit celý ten zážitek. A že to myslí vážně, ukazuje i jejich plán. Mají jasnou strategii expanze do velkých evropských měst v následujících letech. Zní to všechno až moc dobře, že? Samozřejmě to má i druhou stranu mince. Tenhle model totiž není jen o výhodách, je to oboustranná ulice postavená na hodně pevných základech a závazcích. Jádro všeho vystihuje jejich interní heslo "Nehraješ to na dvě strany". A co to znamená v praxi? Absolutní lojalitu. Tedy žádné melouchy po mečerech s firemním nářadím. A když je nějaký problém, řeší se uvnitř týmu a ne tak, že se o něm drbe někde venku. Celý tenhle systém zkrátka vyžaduje týmové myšlení, 100% závazek ke kvalitě a sdílenou odpovědnost. Každý člen posádky reprezentuje značku a chová se k firemnímu majetku, jako by byl jeho vlastní. A to nás přivádí k takové zásadní otázce, která platí vlastně pro kohokoliv v jakémkoliv kvalifikovaném řemesle. Je lepší dál čekat na to tričko v tradičním systému, anebo se stát skutečným partnerem při budování něčeho nového?